normálního koše. Přijdou do tohohle hnědého koše. Velmi dobře, Tomínku. To je světla od banánu. A je tam taky cibule, mrkvička a všechno možné ovoce a zelenina, co zbylo. Oh my God! Babička a dědeček snad jedí slupky od brambor. Ne, Pepo. To je na jejich zahradu. Pomáhá to růst rostlinkám. Wow. Obě děti to tam zaneseme. Maminka, Pepa a Tom vezou dědečkovi a babičce domů. Jsme tady. Máme tady pro tebe speciální Výborně, to se bude mojí zahrádce zamlouvat. tvoje zahrádka. Bašti, co je to? Ukážu vám to. Tady to je. Je to jen dřevěná bedna. Ano, Pepo, ale je to náramně chytrá dřevěná bedna. Wow. Tady tyhle sypu nahoru a potom ze spodu vypadne výtečná obohacená zelenina, zvaná post. A jak se to udělá? To je kouzelná bedna. Použijeme. Ne, Pepo. Mám takové malé kamarádíčky, co mi s tím pomáhají. Kde? Uvnitř. Malé žížálky. Žížaly promění veškeré ovoce a zeleninu na to. Dědečku, najdeme ještě nějaké žížálky na tu tvoji kompostovou hromadu. No jistě, to je dobrý nápad. Poběž, Tome. Budeme hledat další. Už jednou mám. Výborně. Buďte hodné žížálky a proměňte všechno v Můžu použít. No? Já vím. Do země položí semínko, přikryješ ho postem a pak z toho vyroste strom. Ano, Pepo. A když je řeč o stromech, měli bychom jít pomoct babičce. Babičko! Pomůžete